Ahoj děti, dnes se pustíme do probírání strany 24, je nadepsaná B8 a začínáme prvním cvičením. A vy v prvním cvičení začínáte čí zadání, prosím. Velice krásně jste přečetli, spočítej a napiš. Co pak budeme počítat? No spíš rozkládat. Tak, zkusíme. 11 rozložím na 11 a v druhé ruce mám co? No, když mám všechno, v jedné ruce a v druhé ruce nemůžu mít nic. 11 rozložím na 11 a 0. A tady je také 11 a v jedné ruce mám 0, čili tam nemám nic. To znamená, že všechno mám v druhé ruce. Aha, takže 11 rozložím na 0 a 11. Hele, tohle vypadá. Že tu zase fungují dominové karty, jako to otáčení. Že ten rozklad, vidíte, 11, 11, 11 a 0, 0 a 11. Hele, to vyzkoušíme. 14, to rozložím na 12 a kolik. Tak, pojďme. Tady do, na do počítadlo, Pásky mě budou stačit. 14 rozložím, a já si to dám i takhle, 14, rozložím na 12 a 12 a něco. Ještě tady si to takhle můžu ukázat druhým způsobem. 12 a něco a vidím, že se mi sem krásně vejde přesně dvě. Tak, 14 rozložím na 12 a 2. A teďka 14 rozložím na 2 a. Mělo by to být 12, kdyby fungovaly dominové karty. Takže tady mám těch 12, 2 a 12. Jo, a tady by to mělo taky takhle fungovat. 12 si dám nahoru zleva dám dvě a sem by se mě mělo vejít zase přesně těch 12. Jasný. Takže ty dominové karty fungují i tady. 14 rozložím na 2 a 12. A já si myslím, že to jako ukázka stačilo. Že ten zbytek dokážete vyřešit sami. Přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak pak jste to zvládli? 15 rozložíme na 12 a 3 a nebo v obráceně 15 rozložíme na 3 a 12. 12 rozložíme na 11 a je jednoduché 1 nebo v obráceně 12 rozložíme na 1 a 11. Co mám doplnit sem? Říkáte, že 2. 13 rozložím na 11 a 2. A co mám doplnit sem? 11. Tak. Řešení svítíme zeleně. Takže jsme zvládli i tyhle ty na první pohled dosti náročné rozklady.